Dobrý den, milí diváci. Doufám, že prožíváte příjemný začátek týdne. Vítám vás u sledování deníku Brněnské jedničky. Cílem projektu Prevence bezdomovectví je pomoci lidem z nocleháren a azylových domů přestěhovat se do běžného bydlení. Projít celou změnou pomáhá Armáda spásy od roku 2012. O dva roky později se zapojila také městská část Brno-Střed. 71letá paní Krejčí se po smrti svého manžela odstěhovala ze zbytečně velkého bytu v Kuřimi a žila v azylovém domě. Z důchodu jí totiž na zaplacení samostatného bydlení nezbylo. Přidělení takzvaného tréninkového bytu, kde lidé zaplatí 1 až 2 tisíce korun měsíčně podle velikosti bytu, jí proto zásadně pomohlo. Tak jsem objela úřady, všechno jsem politala, poběhala a peníze na kauci náhodou jsem získala, jako ze Slovenska, tam jsem měla ty za Polák na mě. Poslal mu synovec, mě to poslal, takže já jsem to vyhráno. A jak jste tady spokojená v tom bytu? Pizza, OK. Není co říct. Bytový dům ve špatném stavu zrekonstruovala městská část Brno-Střed a na základě smlouvy jej do správy předal Armádě spásy. Městská část do projektu Prevence bezdomovectví vložila dům na Bratislavské 40, do kterého investovala zhruba 12 milionů korun a vybudovala tady 42 tréninkových bytů. Armáda spásy s lidmi bez stálého bydlení pracuje od začátku. Někteří si po letech na ulici neví rady například s vyplňováním složenek nebo obcházením úřadů. K přidělení bytu je také potřeba splnit určité podmínky. Musí mít vlastně zajištěnou nějakou bezdlužnost vůči městu, musí prostě splňovat určitá kritéria, aby jsme do toho tréninkového bydlení mohli vzít. A poté vlastně se s ním pracuje tak, aby si nějakým způsobem upevňovali své dovednosti. V tom jim pomáhá také pan Karel, který je na částečný úvazek zaměstnaný jako takzvaný kouč technických dovedností. Kromě půjčení šroubováku dává klientům také cenné rady do života. Sám si totiž tréninkovým programem úspěšně prošel a zanedlouho dokonce chystá svatbu. Série koncertů, vystoupení s autogramiádou i různá měření zdravotního stavu. To je stručný výčet aktivit, které zažili návštěvníci Dne seniorů, který se u nás konal celkem v 15 městech. Poslední zářijový den se slavilo i na jihu Moravy. Stovky seniorů se v Brně už po 8. sešly, aby tu oslavili svůj svátek, který oficiálně připadá na 1. říjen. Bohatý kulturní program nebyl to jediné, co oslava návštěvníkům nabídla. Je pro ně také připraven zdravotní stán, kde si mohou nechat změřit tlak, zrak a řadu dalších jiných aktivit nebo se dozvědět něco o svém srdci a podobně. Mohou také navštívit výtvarnou zónu, IQ zónu, je zde pro ně řada aktivit, které jsou přímo na ně zaměřeny a dále potom také zde jsou seniorské organizace, které nabízí aktivity. O zábavu se postarala také populární seriálová dvojice Martina Randová a Martin Zounar. Dneska jsme sem přijeli na vystoupení tady s manželem a musím říct, že jsem opravdu nadšená, protože tu máte skvělý diváky. Několikrát jsem tady byla i s divadlem na Fidlovačce na představení a vždycky jsme byli velmi vřele přivítáni. Musím dneska opravdu všechny seniory v Brně pochválit. Bylo nám tu s nima moc krásně a ráda bych jim popřála, ať jsou šťastný a hlavně jim poděkovala za veškerou péči, kterou nám věnují. No tak já musím říct, že já jsem v Brně zažil pár krásných chvilek i milostných, takže na Brno vzpomínám velice, to už je ale dávno. No Marta. Prosím mě, nech to. A každopádně, pravidelně tady hraju divadlo, takže Brno je nesmírně divadelní město a ty divadla jsou tady vynikající. Dneska ten den je pro mě příjemný v tom, že se můžu účastnit oslavy seniorů, protože i moje maminka je babičkou a je to samozřejmě plnoletý senior, abych tak pravdu řekl. A jsem rád, že zažívám i to, co ona dala mě, že jí to můžu vracet. Takže jsem rád i tímto způsobem. Nejenom přítomným seniorům popřál i primátor Petr Vokřál. Tak samozřejmě to nejdůležitější je zdraví, protože to je komodita, kterou si nejde koupit, takže aby byli zdraví, aby našli kolem sebe co možná nejvíc přátel, aby nebyli sami a potom, aby k nimi společnost byla přátelská, aby cítili to, že si opravdu ten seniorní věk mohou užít. Všichni se budeme vznášet, říká malý Georgie svým dětským soukmenovcům poté, co je brutálně zavražděn démonickým klaunem Pennywisem v kultovní knize mistra hororu Stephena Kinga To. Právě na motivy tohoto děsivého příběhu vzniklo tematické cirkusové představení, které mělo minulý týden brněnskou premiéru. K
Kniha Stephena Kinga To patří k nejděsivějším literárním dílům moderní doby. Vypráví příběh dětí, které v americkém městečku narazí na prastarou entitu, beroucí na sebe podobu nejniternějších lidských strachů. Hrdiny děsí v podobě tančícího klauna Pennywise. Kniha byla vloni oživena v nové dvoudílné filmové adaptaci. Právě z loňského hororového hitu čerpá i Cirkus Ohana pod vedením Marcely Jo, které proudí v žilách cirkusová krev známého rodu Jo a Kaiserových. Je to námět cirkusový v tom hororu, takže jsme se toho tak nějak chytli a stvárnili jsme to, myslím, dobře. To jsou vystoupení, které zatím už jsou roky práce a dřiny a potu, ale my tomu dáváme jiný plášť, dáváme tomu jiný kostýmy, choreografii, muziku a to trvá tak okolo 3 měsíce až půl roku. Cirkus a horor k sobě patří od prvopočátku. Phineas Taylor Barnum byl prvním, kdo viděl sílu v takzvaných freak shows, přehlídkách zrůd. Čechům známým například ze seriálu American Horror Story. Ty měly návštěvníky fascinovat a děsit. Tato tradice ovšem postupně vymizela a nahradil jí dnes již klasický cirkusový program okořeněný o výrazné hororové prvky. Ohana je jediným cirkusem v České republice, který hororový program v Šapito nabízí a díky tomu se daří nalákat na představení diváky ve středním věku. Tvoří ho mladí, nadšení lidé z řad herců, gymnastů a členů cirkusových rodin. Miluju prostě tu romantiku na cirkusu, kdy každý týden jste v jiném městě a prostě má to různé překážky, které musíte přejít a to je asi to na tom to nejhezčí. Zuby ostré, tak i dráb, tvoji chuť má hrozně rád, měl bys raději utíkat. Tato rýmovačka pochází ze scénáře snímku Jumanji. Právě pralesní dobrodružství na americkém předměstí připomíná, že ansábl nezapomíná na děti a ani na tradičnější program. Show pro celou rodinu na motivy Jumanji představí cirkus Ohana 3. a 10. října v Líšni a Komárově. Brněnské Amazonky si o víkendu mohly zajistit první místo po základní části ženské ligy amerického fotbalu. Do cesty za tímto cílem se jim na domácím hřišti v Bystrci postavili pražské Harpie. Ženský tým amerického fotbalu z Brna slaví postup do finále nejvyšší soutěže. V nedělním zápase si Amazonky vyšlápli na pražské Harpie, které porazili v poměru 35-12. Z výhry měla velkou radost domácí hráčka Marie Švarcová, která, i když je součástí týmu Amazonek jen necelých 5 měsíců, předvedla solidní obranné zákroky. Takže dneska jsme si to všichni úplně užili, bylo to super, jako z mé pozice jako nováčka, když jsem vlastně hrála druhý zápas teprve, tak musím říct, že holky jsou super, jsou sjednocený, jsou týmový, jsou sehraný, prostě ví, co dělají na tom hřišti a jako byl to nářez prostě. Amazons vedli po první polovině 15-6. Náskok si dokázali udržet až do konce utkání, i když soupeři povolili dvakrát skórovat. Domácí trenéři byli i přes chyby s výkonem týmu spokojení. The Harpies are very good players, very individual good players and they make a very good play. They are prepared, I think so. We are going to play again against them. Will be a difficult match, but we will try to make our best. Skóre, které Amazons nakonec posunuli až na 35-12, naopak museli zkousnout kouči pražského týmu. Do Brna jsme jeli s jedním cílem a to je zahrát dobrý fotbal bez chyb, pokud možno, což se nám bohužel nepovedlo a tým jako Brno v tuhle tu chvíli každou chybu trestá, takže to se nám vymstilo, i když tam byly světý okamžiky, který nás vraceli do zápasu, tak jsme bohužel neudrželi konzistentně prostě to nasazení a vždycky nám holky odskočily prostě o nějaký body navíc. Takže chválím ty individuální hráče, kteří tu hru dělají, ale zároveň prostě je to apel na ostatní hráčky, aby byli jako oni. Prostě musí ten tým šlapat naplno všichni dohromady, potom to bude fungovat. Amazons jsou se 3 výhrami v tabulce na první pozici. Svůj poslední zápas před velkým finále odehrají se stejným týmem 13. října v areálu Motorletu v Praze. Kyjov oslavil několika akcemi Den české státnosti. Nejvíc pozornosti vzbudila obrovská živá vlajka České republiky, kterou v uvozovkách rozvinulo na 2 500 lidí. Z nafukovacích balónků byla složená česká vlajka, kterou den před svátkem svatého Václava rozvinulo 2 500 lidí u kaple svatého Josefa v Kyjově.
Na výzvu organizátora, kterým bylo Military Muzeum Petra Něničky z Vlkoše a město Kyjov, sem přišly mateřské, základní i střední školy z Kyjova, stejně jako množství lidí z veřejnosti. Petr Nienička tak navázal na podobnou loňskou akci, kdy v Den válečných veteránů 11. listopadu vytvořil obrovský vlčí mák. Co mě vede tady k těm akcím, to je to, abych dotlačil nebo ukázal lidem prostě, co je to vlast, aby se v nich probudilo to vlastenectví, aby byli hrdí na to, kde se narodili. Jo, že teď jsem to před chvilkou říkal, my jsme sice malá země, ale my ze světu dali hodně a my se nemáme za co stydět a před nikým se sklánět. Vyrostla tak největší živá vlajka v České republice, která dosáhla parametry pro zápis do České knihy rekordů. Její rozměry byly 26 x 31 metrů. Podle organizátorů si především děti budou takovou manifestační akci dlouho pamatovat a spojí si ji s výročím vzniku Československa. Nejde o to překonat nějaký rekord, to je naprosto terciální. Důležité je, aby si děti uvědomili, proč tu dneska jsou, proč mají v rukou tři barvy, že je to symbol naší státnosti, české vlajky jako takové a především to, že si vzpomínáme významné výročí 100 let do vzniku republiky. Věřím, že pedagogové po návratu dětí do škol zmíní nejvýznamnější osobnosti a otce zakladatele a je to asi nejvhodnější a populární forma, jak přitáhnout mladé lidi k historii. Součástí akce byla i výsadba Lípy svobody. Jednalo se o součást rozsáhlé kampaně Jihomoravského kraje, jehož představitelé letos vysadí 100 lip, aby připomněli sté výročí vzniku Československa. Den s policií přilákal do areálu Policie České republiky v Hodoníně množství lidí. Program byl připravený pro děti, dospělé, ale také pro zájemce o vstup do služebního poměru. Sobotní den si řada rodin s dětmi zpestřila návštěvou pravidelné akce, kterou ve svém areálu v Hodoníně pořádá Policie České republiky. Policisté se také tentokrát náležitě připravili a návštěvníci se tak mohli těšit na řadu ukázek, které přiblížily policejní práci. My dnešním návštěvníkům prezentujeme Policii České republiky všechny naše složky, které zde na územním útvaru působí, tedy dopravní službu, pořádkovou službu, máme tady i psovody, cizineckou policii, ale třeba na návštěvy i záchrannou službu. Na jednotlivých stanovištích si návštěvníci vyzkoušeli první pomoc, prvky sebeobrany či útok obuškem. Připraveni byli i policejní technici, kteří předvedli například snímání otisků prstů. Nejmenší děti pak zajímala především auta, které si mohli důkladně prohlédnout, či policejní člun. Největší pozornosti se však těšili policejní psi. Předvedli se jak specialisté na pachové práce, kteří bez problému označili kufřík s drogou, tak i obranáři, kteří dokáží bezpečně ochránit svého psovoda a zadržet nebezpečného pachatele. Nechyběla ukázka prvosledové hlídky, tedy skupiny speciálního vyzbrojení, která ukázala zadržení pachatele jedoucího ve vozidle. Je pro nás příznivé, že ačkoliv to opakujeme dvakrát do roka, tak lidé stále mají zájem. Je to pro ně možná i zpestření sobotního dne, protože je to dopoledne. Chodí jak rodiny s dětmi, tak i dospělí, ale jsou přihlášeni také uchazeči, kteří by možná měli zájem o tu práci u policie. Právě podobné akce jsou pro policii jedním ze způsobů, jak uchazeče o práci oslovit a motivovat je k tomu, aby se přidali do jejich řad. Nejen, že si mohou vše vyzkoušet a zeptat se na to, co je zajímá, ale zároveň mohou absolvovat na nečisto i fyzické testy. Ty je k ničemu nezavazují. Když neuspějí, aspoň vědí, na co se mají příště víc zaměřit. To byla už poslední zpráva brněnské jedničky. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.